Hello, zdraví tě pozy a já tě vítám u mého dalšího videa z Robloxu. Taky nemáte rádi, když vám někdo něco zakazuje? Upřímně, já to taky nemám rád a většinou dělám přesný opak, protože jo, to jsem prostě já. Ale dneska tady máme minihru, kde nám samotná minihra bude zakazovat různé věci a my, když neuposlechneme jejich příkaz, tak asi umřem. No, se zvědavej, jak mi to půjde. Momentálně mám za úkol nestratit ani jeden život. Takže když já ztratím život, tak umřu. Jestli to chápu dobře, ježišmarve, nikdo jezdí autem. Takže já tady teďka momentálně budu takhle chodit po světě, můžu se tady zaskákat na trampolíně krásně. A když ztratím život, tak se asi něco stane a předpokládám, že zemřu. Nesmím skákat. Dobře. Takže teďka se tady budu takhle procházet po světě a jakmile jednou skočím, tak zemřu. To by je. Fair tady má fakt jako dobrou mikinu, musím říct, že fakt jako tučnou mikinu, že tomu asi úplně zima nebude, docela frajer. Ale já teda budu opatrný, já se tady budu procházet po téhle malebné mapě a budu se snažit neskočit, protože jakmile skočím, tak zemřu. Co když vylezu na žebřík? No, tak neskáču, prostě lezu po žebříku. Takže se to počítá jako, že jsem neskočil, protože mezerník jsem nezmáčkl. Když skočím takhle dolů, tak se to taky nepočítá jako jump. Dobré. Co když nějak vylezu na tu trampolínu a budu skákat na té trampolíně? Jenže já tam nevylezu, že jo? Já bych musel zmáčknout mezerník a když zmáčknu mezerník, tak zemřu. Sakra, proč tady nemají nějaký žebřík na tu trampolínu? Víte co, já tam skočím. Nenápadně. Aspoň moje hlava si zaskákala. Nesmím si sednout. To tak, oni vám tady zakazujou i si sedat. To je fakt nefér. Jinak koukám, že tady jsou dokonce nějaký atributy, jako na energii, na žízeň a na hlad. Proč mě to načítá? Jako vážně? Oni mě vyhodili. Nesmím mluvit? No co se týče tohohle videa, tak už bych prohrál, ale jak se jako mluví tady v téhle hře? Když napíšu do chatu hi, tak umřu. Ale tak to není fér. Oh, máme to tady znova. Když si sednu, tak zemřu. Podle mě tohle je úplně v pohodě, protože tady si stejně nemám kam sednout a takže to bude v klidu. A zas mě to vyhodilo! Díky nějakým bugům. Děláte si srandu? Když se dotknu trávy, tak zemřu. No, tak tohle už bude asi trošku těžší. Předpokládám, že ta tráva je tady všude okolo, tohleto zelený, ale já si myslím, že tohle je v pohodě. Přece jenom tady můžu chodit takhle krásně všude možně. Můžu se tady takhle procházet, že jo, úplně v pohodě. Tam ale už nemůžu, to bacha. A takže tady bych jako nemusel úplně zemřít. Můžu se tady takhle krásně proběhnout, úplně v pohodě. Dokonce bych se mohl dostat i na tenhle ten baráček, že jo, protože když se nedotknu ty trávy, tak je to úplně v pohodě. Co když se dotknu toho stromu? Přece jenom jako, to jsou listy, že jo, to není tráva. O, něco mě hitlo. A teď nevím, jestli to byly ty listy, anebo tím, že jsem se dotkl nenápadně té trávy. Hele, já si tady můžu krásně dát nějaký jídlo, můžu si tady dát nějaký fazole, nebo co to je. Tak, doplnili jsme hlad a mám žízeň trošku. Tady najdu nějaké pití. A tady najdu pití. Takže já si tady doplním i krásně pití. To, že si nemám dotknout trávy, mě absolutně neomezuje, takže to je úplně paráda. A můžu se tady spokojeně chodit dál. Chodím tady po nějakých zříceninách, všechno je to v pohodě. Absolutně se necítím. No, nebezpečně. Akorát musím dát bacha na tyhle ty blázny, co tady jezdíš s tím autem? Ježišmarja. To je fakt divná kočka, musím říct. To je ta nejdivnější kočka, co jsem kdy viděl. Myslíte, že mi to zabije hned, nebo to stihnu proběhnout? Já to zkusím. Tak jo, tak jsem explodoval, tak nic. Nesmím jíst, jakmile se najím, tak zemřu. Což je docela jako paradox, takže já se nesmím najíst. Jakmile něco sním, tak prostě umřu. Ale už se můžu krásně dotýkat trávy, můžu skákat, můžu všechno, ale když něco sním, tak umřu. Což není dobrý, protože ten hunger mi tady hezky ubejvá, takže to je docela blbé. Ale teď já už můžu vlastně všude, takže se tady můžu podívat po mapě, co tady vlastně všechno je. Jsou nějaký vodopády, třeba tady najdu nějaký easter eggy, to by mě docela zajímalo. Jako teď mi dochází vlastně to, že když se nenajím, tak zemřu. A když se najím, tak taky zemřu. To není fér přece. Tak budu se podívat tady nahoru. Já jsem nejvíc, co můžu být. Je tady něco zajímavého? Co to je?
Ani nevím, co to je. Tady je televize? Proč je tady v horách televize? Musím říct, že ta mapa je fakt divná. Ale mám tady krásný výhled. Respektive žádný, protože to mám rozmazaný. Oh! Kam jsem to spadl? OK. Tak tady jsou nějaký židle. Tak kdybych si nesměl sednout a tady na tu židlu bych si sedl, tak by se mnou byl asi amen. Hele, tamhle ti taky nesmí jíst. Ty hráči. Tak aspoň nejsem sám. Já jdu za nima, já se jdu k ním přidat. Budeme takhle držet tým. Taky nesmím jíst, chlapi. Je to fakt na nic, jako mám hlad, ale nesmím se najíst. Mines, co? Mais je suis en video. Jsou nějaký youtubeři. Youtubeři? Tak to zdrhám. Kašlu na ně, to jsou nějaký španělští youtubeři, nebo co to bylo za jazyk. To co tady všechno ještě máme? Já bych chtěl to auto. Kde se všechno to auto? OK. Vůbec nevím, kde to auta berou, ale fakt bych chtěl jedno auto. Víte co? Já budu rebel, já se jdu najíst. Jak nečekané, zemřel jsem. Když budu utíkat, tak umřu. Takže musím chodit prostě jak idiot takhle pomalu. To je ale strašně otravný. Kdo by chodil takhle pomalu? Dívejte se, teď chodím jak zombík. Teď to je strašný. Fakt by mě zajímalo, kde je to auto. Musím ho najít. Tohle je můj cíl. Energeťák. Tak víte co, energeťák jako si dám, tady tenhle monster, že jo? Jako nabídnu si, hnedka jsem si doplnil energy, pohoda. Tady jsou nějaký stánky nezabydlený, aha. Hele, tam jsou furt ti youtubeři nahoře. Už tam jsou konce tři, kašlu na ně. A nebo já jdu za nima. Jestli se teda za nima dostanu, když nemůžu utíkat. Pojď. Tak tam se asi nedostanu. Tak ale skákej. Ježiš, ten napr trampolína. Jdu si zaběhat. Jakmile se napiju vody, zemřu. Fakt super. Co to je? Tu právě chodící párek. Čau. Čau kámo, jak to jde, vypadáš docela hubeně a červeně. Že ty se spál na sluníčku? Ty by se měl namazat. Totálně mě ignoruje, Black Soldier. Ta má taky modrý oblečení. Já mám krásné modré tričko, ona má krásný modrý top. Pohoda. No, docela mě z vás vyžíznilo, jdu se napít. Zase nemůžu utíkat. Dobré, no, tak jo, tak se jdeme projít. Čau hoši, jak se to skáče na ty trampolíně? Skáče se dobře, jo? To jsem rád. Nevíte, kde se žino tohleto auto? Nevíte, Co jste mi teda fakt poradili, hoši? Já bych chtěl to auto, ale fakt... Hej, můžu k němu sednout aspoň? On mě srazil! Kámo, svez mě. Sedl jsem si na kufr. Jedem. Ne. Tak nic, no. Auto! Yes. Konečně auto. Hej. Ne, hlavně spadnu do moře. Počkej, aha, já to tady nevědu. Ne! Co se stalo? Dobré, už jsem tady. Musím říct, že to auto se ovládá teda strašně. Ale mám auto. Super. Můžu tady srazit lidi? Já je tady můžu srazit. Co se stalo? Proč mi to teleportovalo sem? Bože, to je strašný. Jako takový ovládání jsem si teda fakt nepředstavoval auta. Nic se to nedá ovládat, to je strašný. Pane bože, kdo to vymýšlel, to ovládání? To radši budu běhat. Já vlastně nemůžu běhat, já jsem idiot. Jakmile vypiju energetický nápoj, tak zemřu. Budu na to myslet. Cool, píše tady Černoch. Cool. To mi teda moc nepřijde cool, že se nemůžu ani napít energeťáku. Zrovna jsem na něho měl chuť a já prostě, když ho vypiju, tak umřu. Fakt super. Diskriminace. Ty krásu, jaká vysoká holka, ne? Help! Týpek potřebuje pomoc. To je nějaký voják! Kámo, co je? Co to je za face? Ten obličej? Hej, proč mi přijde, že tady jsou všichni totálně divní? Proč ta holka má mustáš? A má na triku I love mom, což jako je hezký, jo, ale proč má sakra mustáš? Já to tady nechápu, co se tady děje, bach auto. Ty auta jsou tady nebezpečný. Tohle není sranda. Fakt, jsem tady mezi divnýma lidma. Co se to tam točí? Že by nějaký parkour? Jdu to omrknout. Jdu tam vylíz a podívat se, co tady vůbec jako je. Hele, tohle jako má být těžký, jo. Si myslím, že úplně v pohodě parkour. Zajímá mě, kam se teda dostanu, upřímně. Tady nic není, když jsem se dostal zase tady k těm vodopádům, je tady trampolína, můžu si zaskákat na trampolíně. Fakt super. To jsem si vždycky přál, zaskákat si na trampolíně, s týpkem. Hele, týpek nemůže vypít vodu a já nesmím vypít energeťák.
Tyjo, to je duo. Lidi, život nemá smysl. Už mě život nebaví, protože nemám břišáky jako tenhle ten týpek. Mám tam spíš obřího Milana. Takže je čas skončit svůj život. Jdu vypít energeťák. S Bohem.